Tak, dobrý den. Dneska se podíváme na obyvatelstvo Afriky. Jenom si to tak jako hodně rychle zopakujeme před středečním testíkem. Tak, říkali jsme si, že Afrika je vůbec místem vzniku toho původního moderního člověka, tak jak ho známe my. Asi před 3 miliony let se tady objevil, vyvinul Australopithecus. To je ten krasavec na obrázku. A stalo se to teda ve východní Africe, tam, kde je dneska Etiopie. Jinak v současnosti je teda Afrika kontinentem s největší porodností i úmrtností. Má nejvíc teda narozených lidí na 1000 obyvatel a zároveň i nejvíc zemřelých. Když se to všechno sečte dohromady, tak Afrika jako kontinent má vůbec nejvyšší přirozený přírůstek. Znamená to ten rozdíl teda mezi tím, kolik lidí se tam narodí a umrtí, tak je vůbec největší na světě, takže z toho celkem logicky vyplývá, že nám tam i nejrychleji roste počet obyvatel. Má to spoustu důsledků, tak jedním, který by se týkal asi vás, je to, že normální africká školní třída vypadá asi takhle, takže je jich tam asi 100 nebo možná ještě víc. A zajímavý teda je, že i přesto, že člověk jako takový jako druh vznikl v Africe, tak není vlastně nejlidnatějším kontinentem. Zajímavý je, že ty přírodní podmínky, které v Africe panují, o kterých jsme si povídali celý září vlastně, tak nám určují to, kde ty lidi bydlejí. To znamená, v jakých oblastech mají vhodné podmínky pro obživu a kde naopak ty podmínky vhodné nejsou. Když si představíte Saharu, jako obrovskou poušť nebo deštný prales, hrozně hustý, tak tam těch lidí asi moc nebude. Ty lidi budou bydlet spíš tam, kde ty podmínky budou příznivější. I přesto tady máme nějaké výjimky, takže i na té poušti máme nějaké kmeny, které se tam dokázali vlastně uživit, přizpůsobit se. Tady máte nějaké křováky z pouště Kalahary nebo domorodce z deštního pralesa v Kongu. Tak celkový počet obyvatel Afriky je skoro 1,5 miliardy, ono to rychle narůstá. Pro srovnání, Evropa má asi 3/4, takže v té Africe je skoro dvojnásobek lidí, než máme my tady v Evropě. Tak vůbec k nejrychlejšímu nárůstu počtu těch obyvatel docházelo asi v 60. a 70. letech 20. století, kdy tam každý rok přibyly asi 3% lidí. Tak si tušíte, že ten nárůst byl opravdu rychlej. Tak zajímavý bylo, když se podíváme do historie, že vlastně v průběhu 17. a 18. století, kdy teda docházelo k v podstatě k lovu otroků a jejich vývozu do Ameriky, tak ten počet obyvatel se v Africe snižoval. A to trvalo až do roku 1880, takže docela jako nedávná historie. Tak do poloviny 20. století tam byla velká porodnost i úmrtnost. A potom teda došlo k tomu, že hlavně díky Evropanům se zlepšila lékařská péče a tím se snížila do jisté míry ta úmrtnost. Takže to je právě to, proč v těch 60. a 70. letech tam hrozně rychle narůstal počet obyvatel. Pořád se jich hrozně moc rodilo, ale už jich méně umíralo. Tak když jsme to srovnali s dalšími kontinenty, tak ta Afrika je tímhle způsobem dost odlišná, protože sice nám klesla úmrtnost, ale nikdo vůbec neuvažoval nad tím, že by mohli snížit porodnost, že by se jim mohlo rodit méně dětí. A proč to tak je? Protože ta africká společnost je pořád hodně tradiční, pořád lpí na těch starých tradicích, kde jsou zvyklí, že dřív prostě platilo, že čím víc dětí, tím líp. Protože čím víc jste měli dětí, tím víc lidí se o vás potom ve stáří mohlo starat. Potom samozřejmě třeba chybějící antikoncepce. Ty země jsou natolik chudý, že si nemůžou dovolit nějaký efektivní způsob, jak vlastně kontrolovat množství těch dětí. A nebo to jsou třeba i náboženský důvody, že to mají prostě zakázaný náboženstvím. A hlavně, co je největší problém Afriky, nejenom co se týče počtu obyvatel, ale i celkově, tak je vlastně chybějící vzdělání toho obyvatelstva. Viděli jste tam obrázek té školy a jenom hodně málo dětí si vlastně může dovolit
to, aby třeba chodili do školy i na druhý stupeň, tak jak to známe my. Většina těch afrických dětí skončí tím, že se naučí číst a psát a pak třeba v 10, v 11 letech už jdou ze školy pryč a začnou pracovat. Říká se tomu populační exploze, to, že se nám hrozně rychle vlastně narostl počet těch obyvatel a má to samozřejmě svoje důsledky, které můžou být pozitivní i negativní, ale bohužel asi spíš negativní. A tím prvním je hlad. Máte spoustu lidí a pořád vám roste počet obyvatel, ale nejste schopný vlastně zajistit růst třeba pěstování obilí nebo nějakých jiných potravin. Tak když máte pořád víc a víc lidí a pořád stejné množství jídla, tak celkem logicky ty lidi pak budou mít hlad. A když mají lidi hlad, tak se začnou stěhovat do míst, kde si myslí, že to bude lepší. Takže ve spoustě zemí Afriky dochází k velkému stěhování lidí. Ty lidi často se snaží dostat třeba do Evropy, kde si myslí, že se jim bude dařit mnohem líp. Největší problémy má subsaharská Afrika, což je ta oblast vlastně pod Saharou, na jih od Sahary. Naopak nejlepší jsou ekonomické podmínky i vzdělání třeba v té severní Africe nebo úplně na jihu, kde mají lepší vzdělání a lepší i třeba hospodářství. V posledních 10 nebo 20 letech má Afrika jako celý kontinent velký problém je třeba s nemocí AIDS, což se týká hlavně Jižní Afriky, kde díky tomu klesla střední délka života po 40 let. To znamená, pokud se tam dneska narodíte, tak máte největší šanci, že se dožijete sotva 40 let. Tak když si představíte, jak jsou starí vaši rodiče, tak mnoho z nich už by teďka bylo vlastně na hranici jejich života, což není úplně hezká představa asi. Tak nejlidnatější země Afriky, jenom nemusíte se pamatovat ty čísla, jenom tady máte vypsaných těch 5 vlastně nejlidnatějších, tak asi Nigérie, 200 milionů, obrovská země, co se týče počtu obyvatel, nebo Etiopie, Egypt, kolem 100 milionů, pak třeba Kongo nebo Jihoafrická republika. A v Africe je i spousta úplně 5 zemí, můžete se podívat do atlasu, na ty, které jsou tady vypsané. Nemusíte je samozřejmě umět, jenom je to docela zábavné se podívat, kde tady ty malé země leží. Tak máme tam spoustu různých afrických jazyků, kterým se teďka dostaneme. Asi teda za chvilku. A protože se koukneme ještě do historie, kolonizaci, ale koukneme se až za chvíli, protože by to jinak bylo moc dlouhý a nemohli bychom být na YouTube.